Tak, Tobias Jusko, to by my dneska jsme vyhráli na Lokomotivě, ale těsně 3-2. Nečekali jsme, že to bude jednodušší a vyšší vítězství? No, jako čekali, ale Vltavín se zlepšil a měli jsme porazit, ale moc jsme nestřídali, takže to bylo takový drama na konci. Jsme to museli to skóre teda až ve druhý půli honit, viď? Ty jsi tam přispěl taky jedním průnikem ke gólu. Byla odvážná průnikovka. No, já jsem si chtěl udělat nějaký solíčko, ale pak mi to trošku jelo, ale naštěstí tam byl Maty, který to tam už do té brány dostal. Takže, co říct závěrem, do příštího zápasu, jaký je ponaučení z dnešního zápasu? No, že nikdy nemáme vyhráno, že jsme si mysleli, že vyhráme tak 7-1 a nakonec to bylo drama. Tak jo, to by díky.